co, děti? Co pak na to řeknete? Halo, halo, halo. Zhora ozvalo. Tak bude to nebo ne? A soudružka učitelka řekla silným hlasem. Nebude to, horáčku. Jedničky nedostaneš, ani kdyby se postavil na hlavu. A než prošlápneš tu školu, dobře si to rozmysli. Nedávno jsme ji stavěli. Tak, a teď nám soudružka učitelka napíše nový vysvědčení se samýma jedničkama. Jinak na vás šlápnu a hotovo. A Pažouš dodal.